50, no já si myslím, že to půjde. Podívejte, 1309 dává můj Ares. To bylo rychlé. Alfa Rex byl slupnut jako malina. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Evolved. Po bezmála měsíční pauze, kdy jsem měl velké trápení s nahráváním, respektive s nefunkčním headsetem, který jsem používal, a kdy jsem tedy nenahrával, jsem se konečně k tomu vrátil a používám teď tedy nová sluchátka s mikrofonem, nový headset. Možná vám o tom svém trápení a co všechno jsem řešil povím v nějakém samostatném, jenom informativním videu. Tím se teď nebudu zdržovat. Nicméně, co je podstatné, já jsem během té doby, kdy jsem nemohl natáčet, tak jsem ale nezahálel a já jsem se věnoval samozřejmě hraní Arku a měl jsem co dělat. Pokud se dobře vzpomenete, tak byl jsem loupit vajíčka magmasaurů a následně jsem se tedy rozhodl, že je budu vychovávat. A potom jsem ochočil Super Rexe a opět jsem se vrhnul na jeho rozmnožování, abych získal super množící pár. A tohle všechno jsem tedy za tu dobu, kdy jsem měl pauzu, zvládnul, protože musím říci, že taková výchova třeba magmasaurů je nesmírně dlouhá a to i v případě, že mám to dospívání podstatně, ale podstatně urychlené. V podstatě na 20násobek a přesto to trvalo nesmírně dlouho. Takže pojďme si ukázat ty výsledky, protože ty mě nesmírně těší. Když jsem narazil na Rexe úrovně 480 a následně jsem ho ochočil, tak mi bylo jasné, že linie Tech Rexu, které jsem vychovával na Ragnaroku, je tímto způsobem odsunuta do pozadí a že prostě budu muset si vychovat něco nového. A Bellona, což je tedy teď název, respektive jméno té samičky, kterou jsem ochočil, která bezprostředně po tom ochočení byla úroveň 710, tak opravdu mi náramně posloužila. Já jsem si ochočil obyčejnou, normální, standardní úroveň Rexe, tady Rexe, kterého teď nazývám Rex Soldier One, protože k ničemu jinému než nějakému boji určen rozhodně nebude, tak jsem vzájemně je spářil. A cílem bylo, abych získal jedince, kteří budou mít ty nejlepší vlastnosti, to znamená čistě jenom vlastnosti po matce. Takže od toho otce se opravdu moc nečekalo. A mně se docela zadařilo. Podařilo se mi získat tohoto jedince. Je to Ares a jak vidíte, je taky úroveň 710, nic se mu nezvyšoval, prostě je to v podstatě kopie akorát jiného pohlaví od matky. Ale v tomto případě jsem mu dal imprinting, protože očekávám, že tohle bude můj super bojovník. A pak se stala taková událost, že jsem získal, a teď už nevím, jestli to byla samička tato nebo tento samec, nicméně získal jsem jedince, který měl všechny viditelné hodnoty stejné, ale měl nižší úroveň. Ukázalo se totiž, že jsem dostal vlastně jedince, který měl menší body ve speedu, což jsou v podstatě ztracené body, a místo 107 bodů do tedy rychlosti pohybu jich měl jenom 34. A řekl jsem si, to bude ten správný způsob, to bude ten správný směr, kudy jít, a tudíž jsem dál pářil Bellonu. A nakonec jsem získal tento nádherný pár, tedy Rex Breeder M, Rex Breeder F, jsou moji noví množitelští Rexové. A doufám, že postupně tady od nich získám dost vajíček a pak budu si budovat armádu na boje s bossy. A co budu dělat s tím zbytkem? No tak popravdě řečeno, došel jsem k tomu, že jak Bellona, tak Ares v podstatě
mohou být použiti, i když v podstatě ta Bellona byla jedna z matek rodu, tak mohou být použiti na normální prostě činnosti i s tím rizikem, že bych třeba o ně přišel, protože prostě už budu mít tento super pár a to mi docela stačí. A říkám si, že bych to měl vyzkoušet. Že bych si měl právě ty Rexe, kteří jsou označeni jako voják, Rex Soldier 2, Rex Soldier 1 a ARS s Bellonou použít a vydat se tady po okolí a trošičku si zabojovat a navýšit ty levely a zjistit, jak silná úderná jednotka to bude. A teď bych vám chtěl ukázat, jak na tom je takový 100% imprintovaný Rex bezprostředně po tom, co se vylíhnul a dospěl. Tedy zatím jsem Aresovi, na kterém právě jdu, nezvyšoval vůbec žádné hodnoty. A podívejte, na jedno kousnutí dává 914. A to je díky tomu, že jeho mel damage po prostě tom vychování s úplným imprintingem je 742%. A jak vidíte, mám celkem teď 28 úrovní. A vzhledem k tomu, že zdraví je 26 400, tak si říkám, dobře, malinko mu tedy zvýším na těch 30 000 a ten zbytek, ten dám zcela do mel damage. Takže jsem velice zvědavý, na jakou hodnotu to dotáhne, protože já myslím, že 1000% u mel damage jsem zatím u žádného ze svých zvířat ještě neměl. No a co to bude znamenat v té absolutní hodnotě, tak to si vyzkoušíme tady. Oh, 1133. Vyzkoušíme na těchto malých cílech. Podívejte, jak to jde krásně, ale já tady mám cíl, který mě zajímá mnohem víc a který si říká o to, aby byl prostě vyzkoušen, abych s touto svojí úžasnou jednotkou se vydal na první alfa zvíře, které tady vyzvu, a to bude právě ten Alfa Raptor úrovně 100. Já doufám, že tady projdete, pánové a dámy. No. Ne, neprošli. Všichni zdaleka neprošli. Takže pojďte znovu, já vám trošičku pomůžu. No, pojďte za mnou. Ne. Zvládneš to? Zvládneš to, nezvládne to. Ach, takže znovu, zkusíme to ještě jinak, zkus jít sem. Ano, tudy už projdete. Oh. Někdy ta navigace těch zvířat může být docela dost náročná. No a teď pojďme tady na právě Alfa Raptora. Já doufám, že to půjde jedna báseň, že to půjde velmi svižně a že to nebude trvat moc dlouho. Hoho. A my jsme ho schodili. Dobře. Tak a teď stala taková nepříjemná věc, jak si můžete všimnout. A to, že vlastně Raptor byl za mými zády. To bylo velice rychlé. Takhle by se mi to docela líbilo. A kdo vlastně byl tím šťastným, kdo porazil, vypadá to, že Ares to nebyl. Ale to je jedno, podívám se, mám tady Mastercraft Bow, Simple. No, jsou to položky, které nejsou úplně špatné, ale myslím si, že je spíš využiju na rozdrcení v mém živém drtiči, abych získal z nich ty suroviny. Tak takhle se mi to líbí a já se tedy pro jistotu tady podívám, kdo získal další úrovně, tady žádné nemáme. Co pak tady? Tady je spousta položek, kterých se tady ale zbavím. Jasně, a tady máme nějaké úrovně, celkem dvě úrovně u Bellony. Dobře, Bellona nám tady sloužila úplně nádherně, tak dostane další body do Mel Damage. A
Půjdeme dál trénovat tuhletu neuvěřitelně silnou jednotku Rexu, kterou teď disponuji. A konečně jsem tady po celé řadě menších cílů našel nějakého toho Rexe. Já tady vyšlu svoji jednotku napřed. Uvidíme, jak to půjde. Vypadá to, že tady Bellona zrovna uvízla, což je velká škoda. Tak budou muset prostě zabojovat jenom tamhle ti dva. Ano. Když se podíváme blíž, 527 a Rex, byla to jenom úroveň 15, je vyřízený. Dobře, tak pojďme tady na tyhle ty velké cíle, což jsou tady brontosauři, a ať se mé síly snaží. Já tady dám pomocnou tlamu. 1427, to je neskutečné. Kam jsem se to dostal? Oproti takovému obrněnému stegosaurovi samozřejmě to nejde tak rychle. V podstatě se ukazuje, že stegosaurus může být teď na zabití trošku náročnější cíl, ale já myslím, že i tak to docela dáváme. Tak, paráda. No a tady ukažte se, co ve vás je. Čtyřicítka, no, možná to byla škoda. A to, na co se teď dívám, je nový protivník, kterého jsem si vyhlédnul. Je to Alpha Rex úrovně 20. Tak dvacítka, doufám, že nám nebude dělat velké problémy, ale hned se o tom přesvědčíme. Tak já jsem všechny své Rexe doléčil a pro jistotu všem dám, aby mě následovali. Tak. A jak to provedeme? Tak říkám si, že asi nejlepší by bylo, kdybych zaútočil přímo ze spoda. A to znamená, možná dám jim, aby se přesunuli tímto směrem, ano. A já se to pokusím nějakým způsobem sejít, aniž bych ublížil svému Rexovi. Dobře. Ještě, že trik se seskakováním funguje. I když já jsem vlastně mohl slétnout, teď mi to došlo. Já jsem mohl slétnout se svým synomakropem a celé to vyřešit úplně jinak. Tak a pojďte. Teď se ukáže, co v nás je. Já dám, aby rovnou zaútočili. A připravím se, protože mám největší ránu, se zapojit. Ha? A 50, no já si myslím, že to půjde. Podívejte, 1309 dává můj Ares. Ho, to bylo rychlé. Alpha Rex byl slupnut jako malina. A já mám tady další dvě úrovně. Další dvě úrovně, které opět mohu investovat do Mel Damage, která v tomto okamžiku je už 1246%. A teď jsem zablokovaný. Na čem bych to teď tady v okolí, bohužel nic není, na čem bych to otestoval, jakou mám teď absolutní ránu, když jsem made boosted, 100% imprintovaný a kdy tohoto super Rexe Arese boha války vedu do boje přímo já. A tak snad jen pro referenci, můj Ares teď dává 1552, když ho tady vedu já. A to je neuvěřitelná, naprosto neuvěřitelná hodnota. A vypadá to, že tady jsme narazili na další jednohubku, což je tento Alpha Raptor úroveň 90. Takže bych nechal, ano,
jiného než ARS, aby to vyřídil, takže máme to vyčištěné a blahodárný déšť, tak to se na to napiju. A vidím, že tady asi žádní další dravci nejsou, což nevadí, já si myslím, že už jsme si Rexe vylevelovali, alespoň pro tuto chvíli víc než dostatečně. Po této úžasné ukázce síly se tady můžu přesunout k té druhé věci, a to jsou magmasauři. Magmasauři, kteří by mi měli pomoci s těžbou kovu a nejenom s tím. A abych tady mohl opravdu těžit, tak budu potřebovat jim vyrobit nějaká sedla. A tedy rovnou sedla dvě. Zatím jsem neobjevoval magmasauří sedlo a když se podíváte, tak je tedy od úrovně 95 a je vyžadováno celkem 35 engramových bodů. A když se podíváte, kolik mi jich zbývá, už jenom 45, značí to, že budu muset opravdu se soustředit na reset postavy a na nové postupné objevování jen věcí, které jsou opravdu nezbytné. Ale to asi nechám až někdy na později. Teď vlastně, co potřebuju? Cementing paste, toho mám víc než dost. Fiber taky, hide. O, teď po té jízdě s Rexy mám tolik kůží, že nevím, kam to dávat. Ale hlavně tedy bude potřeba 400 ingotů. Ovšem, ještě než to odemknu, pro jistotu se podívám, ano, já myslím, že žádné magmasauří sedlo nemám ani jako blueprint, ani jako už hotové, ano, je to tak, takže nezbyde nic jiného opravdu, než si to pěkně odemknout. Jdeme na věc. Tak a teď bych mohl vyrábět přímo ve smity sedlo. Vypadá to, že tady mám teď aktuálně dostatek kovu, ale už mi začíná výrazně docházet. Což znamená, že opravdu je potřeba, abych ty magmasaury uvedl do provozu, protože ty mi s těžbou kovu opravdu pomůžou. Tak a já si teď vezmu tedy jedno sedlo a to druhé, to jsem nedal vyrábět. Že by chybička se vloudila? Ano, chybička se vloudila. Takže počkám si na druhé sedlo a vyrazíme tedy na těžbu. A řekl jsem si, že nemá smysl otálet a že tedy rovnou úplně nejbližší zdroje kovu vytěžím. Takže tady mám svou euporii, což je magmasaurus úrovně 135, a když se podíváme na ty vlastnosti s 96% imprintingem, tady se mi o ty 4% to nepovedlo dotáhnout do maxima, tak mám docela slušné zdraví 7700, na boj asi toho magmasaura používat nebudu chtít, stamina možná by mohla být lepší. Mel damage je 194 a nosnost 917. A já si myslím, že tohle budou ty dvě hodnoty, ty dva parametry, které budu chtít vylepšit. A teď je otázka, do jaké míry se vyplatí posilovat mel damage a do jaké míry weight. Já si myslím, že bych asi měl upřednostnit weight, ale uvidíme. Takže jeden úder, 1040. 6, no, i když ta hodnota procentní 194,8% vypadá jako velmi malá, já si myslím, že v tuhle chvíli to všechno budu investovat do té nosnosti, aby mi tedy Magmasaurus z toho unesl co nejvíc. Oh, no, panečku, tomu říkám těžba. Nádhera, nádhera. Když se podíváte, tak za takto krátkou chvíli jsem tady vytěžil 6, 7, 8 x 3, 2400,
možná, že nějakých 2700 téměř kusů surového kovu. A to se mi opravdu tedy líbí. No a možná malinko přece jen bych mohl zvyšovat i tu sílu, tedy tu schopnost získat další kusy. A já se teď tady rozhlédnu a případně, ano, tady vidím, že něco je, případně se budu věnovat. No, to jsem nechtěl. Budu věnovat té těžbě. Tak. Vzhledem k tomu, že mám tady svého zachránce, což je můj synomakrops, tak by to neměl být žádný problém. Teď jsem na sebe nalákal potenciální nepřátele. A, trošku jsem to úplně nezvládnul. Neodhadnul jsem to správně, ale to nevadí. Takže budu pokračovat dál, protože tímto způsobem myslím, že velmi brzy ve svém nejbližším okolí všechno vytěžím a že budu mít docela dost posílené zásoby kovu, který samozřejmě velmi, ale velmi potřebuji. Mám spoustu věcí, které bych rád vyrobil a které jsou zrovna na kov velmi, ale velmi náročné. A nastal čas uvolnit z kryopodu taky druhého magmasaura a pustit se do práce. Ano. A možná ještě předtím, tedy než tento zdroj, vydatný zdroj kovu vytěžím, tak bych měl možná něco málo investovat do Mel Damage a ten zbytek tedy do té nosnosti. Nádhera, nádhera. Jdeme na to. A máme další úroveň. Já doufám, že tady bude víc těch zdrojů, ale co je na Magmasaurovi úžasné, že i z obyčejného kamene dokáže těžit kov. Takže v podstatě, pokud máte dostatečně rozsáhlou kamenitou pláň, tak můžete toho kovu natěžit taky nemalé množství. Tak co si trochu zabojovat. Je to Rex nízké úrovně. A máme ho vyřízeného. A na své cestě po Cortezově poloostrově nakonec končím tady na této skále, kde jsou poslední naleziště kovu. A když se podíváte, tak jsou u mě ukryty takhle ve výšce. Takže já si někde sem, doufám tedy, nahodím magmasaura a budu se snažit pomalinku vlastně slézat dolů a těžit všechen zbývající kov. Možná se stane to, že se budu muset vrátit na základnu ještě dřív, než to celé dotěžím, protože moji pomocníci, což jsou právě letci, kteří mi pomáhají s přenášením nákladu, tak jsou z značné části už poměrně zatížení, takže nevím, jestli se mi to povede tak, jak bych si představoval. Každopádně vypadá to, že toho kovu budu mít opravdu dost. Železo se tady postupně vypaluje, podívejte se. Měl jsem toho tolik, že v podstatě najednou se mi tam ani všechno nevešlo, musel jsem něco nechat tady v Argentavisovi a postupně přihazovat. A povedlo se mi tedy vypálit už docela dost kovu, podívejte se. Nicméně, stále je to málo na jednu položku, kterou bych chtěl vyrobit, což je Industrial Grinder, neboli průmyslová drtička. Ty nároky jsou nemalé, kovových ingotů je nutno 3200 a je taky potřeba kolem 600 polymerů. A já si říkám, že než se mi to tady vypálí, možná bych mohl se pokusit ve své neprůmyslové, a to jest živé drtičce, což je právě tento Tropeognathus, rozdrtit nějaké ty kovové předměty a získat chybějící
chybějící kov tímto způsobem. Uvidíme, kolik toho bude, možná to nebude úplně dostačovat, ale aspoň se o to pokusím. Paráda. Tak, a ano, bude to 300. Dobře, pomalinku se blížíme, ještě další. Pojď, pojď, kove. To jsem ale zatížený. Hezky? Tak. A když se na to podíváme, tak už chybí zhruba 150 kovů. Možná se mi to už tady vypálilo. Uvidíme. Vypaluje se to. A paráda. Vypaluje se to totiž docela dost rychle. A tímto mám ten pocit, že už jsem tedy naplnil to, co potřebuju. Je tady přesně 3200. Ne, ne, ne. Je tam o stovku víc, ale to nevadí. A teď už potřebuju jenom tedy polymer. A polymer bych nejradši chtěl ušetřit taky. A z toho důvodu já si tady vždycky schraňuju nějaké ty gilí položky, protože ty mi můžou dát polymer organický, který se rychle kazí. A jak to vypadá, tak alespoň něco málo bych tímhle způsobem mohl ušetřit. Ale zbytek budu muset doplnit ze svých pevných zásob a to mě docela zabolí. Ale ta průmyslová drtička tam mě opravdu schází, protože ten Tropeognathus není tak výkonný. 496 stále ještě nemám. Jak jsem to počítal? Počítal jsem to špatně. To bude bolet mnohem, ale mnohem víc. Musím říct, že to není úplně jednoduché rozhodnutí, ale říkám si, že se mi to opravdu, opravdu vyplatí. Takže zahajuji provoz fabrikátoru a s těžkým srdcem dávám vyrábět průmyslovou drtičku. A je to tady. Je to tady. A kamže tedy drtičku umístím? No tak na místo, kde je teď právě ten Tropeognathus. Takže hezky tohle trošičku posuneme. Dáme to trochu stranou. Já si myslím, že Mavinga možná na svém místě mohu nechat. Ten mi asi vadit nebude. A pěkně takhle se srovnám a jdeme na věc. Tohle je průmyslová drtička, která mi to tady pěkně rozdrtí. No a kam ji dáme? Já si myslím, že by měla být přímo u tady dřevěného předělu. A teď otázka, jak moc jí mám dát doprava. Já si myslím, že tam možná bych nějaké to místo mohl nechat. Co kdybychom to dali takhle? To je ono. Takhle jsem si to představoval. Takhle by to mělo správně probíhat. A teď už, pokud tady mám ještě nějaké položky, které mohu dál drtit, myslím si, že ne, tak bych je přendal tedy do tady průmyslové drtičky, se kterou budu moct mnohem, ale mnohem efektivněji získávat suroviny z položek, z oblečení, ze zbraní, které mi nebudou k užitku. A to bude pro tentokrát všechno. Já doufám, že se vám tato epizoda, ve které jsem dosáhnul poměrně významného posunu ve hře, mám k dispozici Magmasaury, Super Rexeanově i drtičku, že se vám líbila. A pokud ano, dejte mi to vědět. Napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy. A já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!